odnáší to, že se ne... Docela dobrý. Začneme, půjdeme na to, až se nám to tady všichni připraví. Tam to je java, to poznám, to je java, to poznám. Tamhle u mě, vole, to je java. Startový na startu, vole, nadřený. Tak, ty vole, tak vidíš, sebral ti to. Vole, stará svině. Takže vyrazili první, otec a syn. Syn a otec. Syn vítězí. Otec silně prohrává. Otče, je to hezké, že tě porazí mladá krev. Bylo by to smutný, kdyby jsi ji nenechal vyhrát. Hele, mladej ty vole, stop. Java 21, nikdo to nepoznáváte, vole. Podkrvená, jako svině, předáváme. Mladý, tak ty zoval a nešlápl. Upozorňujeme, šlápne-li kdokoliv na svát, je vždycky prohrávající. Kouzi, to je španělský, že jo, něco. Co to je? Já nevím. Já taky ne, ale už to letělo pryč. Takže přátelé, kurva vole, jestli fakt ten puch nevyhraje, vole. Jestli nevyhraje, tak si fakt, ty vole, beri ti do piči, vole. Ty to prdele. Sejmi ho na konci, sejmi ho. Vole, armáda, vole, sestřel tu svině, normálně chytí za ten nosič. Dělej, chytí za ten nosič. Beri, prohrál. Přesně, ale to je fakt za potles, protože Beri prohrál nad ženou. A nechtěl, přátelé, viděli jste, že on nechtěl, ale prohrál. Beri, ale pěkný závod, já ti chválím, že jsi to naposled vzdal. Takže další finalista se nám staví na cestu. Přátelé, o třetí místo. Přátelé, takže kdo prohraje, půjde na finále a kdo zase prohraje, půjde o třetí. Bramborovou dáme taky, vole. Prostě, vole, mistr Žiťka, vole, na sajdě, vole, ten už si svůj diplom vyhrál, jenom prdělí, vole. Přátelé, zkuste to jako on. Ukažte půl žerdi, vole, a třeba zvítězíte. Takže můžeme? Výborně. Prej je to smrad, říká tady moderátor vedle. Takže se snažte jet rychle. Ale já to vidím, já to dávám na 0,5, vole. 0,5, vole, ty vole, ty jsi přeřadil ještě, jo. Hezky, ty vole. No, 0,5, vole. Spojka v piči, vole, víš, co dělá spojka v piči? Piča, vole, to je hrozně krásný slovo, vole. To je francouzský kočička. Jo, jedře, miser, klidu. My na tebe čákat nebudeme, nece jich do toho viser. Jo, vychcenej, ty se říká, že jsem všichni dost, vole, jsem to viser ještě. Počkej, kdo to vyhrál, já to neviděl. Já si tady povídám. Samice vs. Army Shop. Samice vs. Army Shop. OK, my friend, let's go. OK, hezky, vidíte to? Přátelé, to je muž. On jde o třetí místo, on chce vidět finále, jo. Vole, kluci, vy jste fakt banda sráčů, ty vole. Vy vidíte pěknou piču, ty vole. A hned jí to všechno dáte, vole, jo. Kurva, vy dáte co? Kladelko? Nepožužla. Kouličky nepohladí, vole. A jenom se vám vysměje, že jste co? Sráči, vole. Megi. Ty má armáda, vidíte to, přátelé? Nechce to dát, přátelé. To jsou nervy. Já nevím, jestli moje nebo jejich, vole. Já bych tam mohl dojít s tím mikrofonem a zeptat se ho. Je to hustý. Vyplás jazyk není, vole. A teď řekneš na to můžu já. Že nakonil hlavu a je bramborová medaile. Armádu zatleskáme za třetí místo. Takže fandíme chlapovi, chci to slyšet, fandíme chlapovi, fandíte ženský, tak jste sráči, protože my jsme co, ona vám nedá, dupič, je vás moc a já jedinej, vole, chápete to? Vole, 0,5, vole, než jej to dáš, to je fakt, hele, než jej to dáš, já ti fandím, dupič, já normálně, nebuď gentleman. Jde o vítězství, vole. Samice je dobrá, vole. Jde z toho, hele. Ty vole, ona fakt není špatná, ty vole. Fakt není špatná, vole. Ty vole, ty krá... A ty vole, není to možný, přátelé. Není to možný. Vyhrála to vaginálně puševního tvorovna. Takže zatleskáme píče. Slečně. Za mě zatleskáme slečně. Zatleskáme bujavě. Zase to vyhrála ženská, jako loni, vole. Vy jste fakt kreteni, vole. Dává to ženským, ty vole. Ale vole, házíš mi sem bordě. Jmel Hanický ještě jednou za tenhle luxusní takové odpoledníčko.
které jsme tady užili. Tak si, tak zakomuj, jo. Jemu zapustejte, jo. Třeba jí bouchne, přátelé, jo. Je to tady. Všichni to víme, to je smrad, vole. Jak kdyby tady umřel cařihrad, vole. Takže můžete dále. Děkujeme ještě jednou Hanicím, užijte si tady Hanice zase rok klidu a nesmradu, jo, jak se radu. A třeba když se všechno zadaří tak, že na přes rok. Takže zatleskáme, poděkujeme, ahoj! Mezachy děkujeme!